Dneska se podíváme na to, co se dělo na Met Gala 2023 a taky budu samozřejmě hodnotit outfity. Mám tady přímo Vogue stránku, kde máme všechny outfity. Téma tohohle toho Met Gala byl Karl Lagerfeld, což byl hodně uznávaný designer, hlavně pro Chanel, který teďka v roce 2019 umřel, a Anna Wintour, která pořádá Met Gala, to vlastně udělala na jeho počest. Počítám, že teda většina těch looků bude černobílej. Jako první tady máme Rihannu a A$AP Rockyho. Jsem divnej, že se mi to trochu líbí, jakože to Rihanny. Je to takový jako strašně zvláštní, ale zvláštní jako hezky. A$APa outfit teda moc nechápu, nevidím, jak to je Karl Lagerfeld, ale třeba tam něco je. A má prostě nějakou takovou sukni a potom pod tím má džíny. Je to takový podle mě možná až moc divný, proto Rihanně dávám 8,5 z 10, i přesto, že to je takhle zvláštní, a jemu dávám takových 6. Samozřejmě se to nevezmete nikam ven, do normální jako společnosti, ale na Met Gala, proč ne? Jinak koberec Met Gala, tenhle rok je takovej béžovej s pruhama, myslím, že takovýma červenýma, takovýma modrýma, plus je tam takový jako něco jako sklo po stranách, vypadá to zajímavě, to je takový celý světlý. Jako další tady máme Cardi B a tady, co se mi teda strašně líbí, vidíme tam ty růže, které byly i u té Rihanny, což asi to uvidíme dneska hodně, plus je samozřejmě celá černobílá, líbí se mi ta celá silueta, jak je to vlastně hrozně obrovský dole, má hrozně hezký vlasy, nikdy se na ní neviděl takhle shadow, vypadá to plně fakt dobře, hrozně hezký jako doplňky, celý je to takový k sobě skvělý. Tady k tomu dávám určitě 9 bodů z 10. Oh shit! Tohle se mi strašně líbí, to je Jenna Ortega. Splňuje to téma, ale zároveň je to něco takového trochu jiného, takového trochu do jakože starší mody. Docela mi to připomíná minulý rok, kde vlastně téma bylo Golden Age nebo Gilded Age, nebo jak to je, což jsou nějaký začátky 20. století. Líbí se mi to. Jenna Ortega dávám 9,5 z 10. Potom tady je Pedro Pascal. Jakoby asi se mi to moc nelíbí. Přijde mi se jak je to prostě červený. Je to taková úplně rudá červená a vlastně ani nepoznáte rozdíl mezi tou košilí a potom tím kabátem. Asi se mi to nějak hrozně moc extra nelíbí. Jinak já jsem se dneska ráno snažil nebejt na mobilu, ale už jsem nějaký outfity viděl. Viděl jsem úplně tak 4. A co jsem zatím viděl, bylo tak dobrý. Tady vidíme Gigi Hadid. Já se musím zvykat na to, že tady nebude nic barevného, abych nikoho nehejtil za to, že to je černobílý, protože mi se líbí, když je tam nějaká barva. Tady to je teda celý černý s nějakýma stříbrnýma doplňkama. Hrozně se mi líbí tady ty doplňky. Má do toho i make-up udělaný z černobílé stříbrně, ale asi to není úplně jako moje nejoblíbenější. První drama, který teda na Met Gala tenhle rok bylo, vzniklo vlastně ještě předtím, než vůbec jakákoliv celebrita přišla na ten koberec, a to bylo právě kvůli tomu tématu Karl Lagerfeld. Samozřejmě tam je asi kvůli tomu, že Anna Wintour, která vlastně je hlava Vogue a zároveň která pořádá Met Gala, byla jeho jedna z nejlepších kamarádek, proto to udělala na jeho počest, ale on byl strašně problematický. On byl hodně fetfobní, narážel na všechny možné celebrity. Třeba jednou říkal, že Adele by měla zhubnout, prostě takový jako nevhodný věci. Je fakt dost problematický a proto se hodně lidí diví, že vlastně kvůli němu je celý jedno Met Gala. Já nevím, jestli někdy v historii Met Gala vůbec bylo na jako téma jednoho člověka. Chápete? Je to jako velká věc. Tady vidíme Paris Hilton, která ještě nikdy nebyla na Met Gala, což je fakt zajímavý. Ale tady ten outfit její teda není můj oblíbený. Nějak se mi nelíbí jako ten materiál, že to je takový jako kožený a zároveň já nevím. Podle mě to nepadá tak dobře. Já se teda taky myslím, že v minulosti zemřelo mnohem víc, mnohem zajímavějších a jako lepších lidí, na který by to Met Gala mohlo být udělaný, než zrovna tady ten Karl. Ale zase to chápu, jakože byl to hodně známý člověk, udělal hodně dobrých věcí, byl to její nejlepší kamarád. Oh wow. Tady to je právě ten outfit, který jsem už viděl, a tady to je nesmyslně dobrý. Mně se tady to strašně líbí. Je tam strašně moc korálu, což se mi hodí i na to téma, že vlastně splnila to téma, ale zároveň to prostě vypadá hrozně dobře. Jak tady ta paní jménem Kim Kardashian může být o 24 let starší než já. Tohle je jeden z mých nejulíbenějších looků zatím a dávám mu 9,7 bodů z 10. Potom tady máme Anne Hathaway. Tohle se mi taky dost líbí. Je to takový jako z takový tý látky, která mi připomíná právě Vintage Chanel, kde právě teda Karl pracoval dřív a designoval ty věci. Takže to bude určitě nějaká jako vintage věc. A je to podle mě fakt hodně hezký. Jak má přesto ty hodinky daný, se mi líbí. Tomuhle dávám 9 bodů z 10. Jako zatím jsou ty looky dneska fakt hezký. Teď ta paní Salma Hayek je fakt dost známá, ale já absolutně nevím, kdo to je. Každopádně tohle se mi dost líbí. Je to takový celý červený, to je taková prostě taková specifická červená, která prostě hrozně dobře vynikne, že to není trochu do fialova nebo trochu do oranžové, je to prostě červená. Možná si mohla vzít rtěnku v úplně totožný barvě, to by podle mě bylo dobře, ale já nevím. Líbí se mi to, dávám tomu 8,7 z 10. Potom tady je J.Lo, která má strašně velký outfit, takže to je focený bez dálky. A tady to se mi zas tak moc nelíbí. Jako je to velký, ale není to asi moje úplně nejoblíbenější.
7,5 bodů z 10. Pak tady máme Kylie Jenner. Jo, tohle vypadá dobře. Není to jako nějaký můj nejoblíbenější. Podle mě Jenner sestry, když šli v roce 2019, tak to bylo úplně nejlepší, co kdy budou mít. Ale je to fakt dobrý. Je to zajímavá kombinace. Zase tam je ta červená, takže já počítám, že červená bude jako dost spojená s tím Karlem, akorát já jsem to nevěděl. Podle mě to prostě vypadá dobře, ale není to nějaká úplně jako wow věc. 8,5 bodů z 10. Každopádně, když jsme teďka u těch Kardashian a Jenner, protože teďka tady jako další je Kendall, další drama, který se tady ten rok odehrávalo, bylo to, že Kardashianky vůbec neměly být pozvaný. Mělo to být kvůli tomu, že na minulém Met Gala si Kim Kardashian vzala šaty Marilyn Monroe a kvůli tomu bylo právě obrovský drama. Každopádně já jsem už před asi měsícem a půl říkal, že si nemyslím, že to je pravda, že oni jsou kamarádky s tou Annou Wintour, která to pořádá. Byl to prostě jenom nějaký hoax. Jako další tady totiž vidíme Kendall. Tohle není asi moje úplně oblíbený. Strašně mi to připomíná, jako ty šaty, nebo co to měla Kris Jenner v takovém tom mýmu. Kiči, kiči, ja, ja. Že to je podobný. Není to špatný, ale není to moje oblíbený, dávám tomu 8 bodů z 10. Pak tady je Bad Bunny. To je zajímavý, že jako jenom jedna strana je takhle dlouhá a ta druhá strana není takhle dlouhá, ok. Jo, ale jako proč ne? Konečně to není další muž, který tam prostě přijde jenom v černobílém saku, jako to asi udělá ještě hodně lidí, co uvidíme. Takže mě se to líbí. Je to celobílý, je to fakt zajímavý, jak vlastně i ta kravata je bílá, že to prostě je úplně monochromatický. Elle Fanning. Nevím, kdo to je, ale hrozně se mi to líbí. To je nějaká přírodní žena, nějaká matka příroda. Mně se líbí prostě, že tam je ta kytka, že to je takový jako obzvláštnění, že to není jenom černobílý, ale zároveň jako je to černobílý. Dávám tomu 9 z 10. Pak tady je Lil Nas X. Já jsem ho třeba vůbec nepoznal. Jo, aha, to je celý jenom barva. Já jsem to ani nepoznal, že jako na sobě reálně nic nemá. Jo, jako je to úplně jiný a má prostě masku přes celý obličej. To jsem podle mě ještě neviděl. A že to zároveň i splňuje téma. Takže 8,5 z 10. Nevím, kde je Thames, ale tohle to je zajímavý, jak tam jsou všude nějaký lístečky jako nahoře. Tenhle rok, která musím říct, že snad všichni, co zatím byli, skoro splňovali téma, což se fakt nikdy nestalo. Možná tady kvůli tomu, že to téma bylo fakt jako jednoduchý. Prostě si stačí vzít něco, na čem buď on pracoval, nebo co ho to připomíná barvama. Většinou ty témata totiž jsou jako těžší, ale jako to je hustý, že teďka dodržujou lidi téma. Tomuhle dávám 8,5 z 10. Jinak pokud vás zajímá, jak to Met Gala funguje, tak Met Gala je vlastně charitativní večer, takže ty celebrity by měly správně platit třeba milion a půl korun českých, aby se tam vůbec zapojili, ale většinou je právě pozvou nějaký značky, který potom ty celebrity ty nosit. Každopádně, tady to je Nick Jonas a Priyanka? Priyanka Chopra Jonas. On teda nemá jenom klasický sako, je to takový kožený, má tady nějaký označek, ale jako skoro jo. Dávám mu 8 z 10 a ona, jo, jako je to dobrý, ale tady ten jako baldachín, nebo prostě co to zase bude vždycky táhnout ty lidi. Už vidím asi po 150. Takže už mi to vůbec jako nějak neoslňuje. Už se mi to tolik nelíbí. Je to takový furt stejný materiál, takovýhle divný lesklej. Já nevím, taky dávám 8 z 10. Což teda ale teďka úplně nefér. Koukejte se, co má on. Jak moc úsilí ho to stalo a co má ona a obojím jdem 8 z 10. What? Kdo to je? Doja Cat. Ona má na sebe nějaký reálně jako takový ty věci, jak mám to modeluje obličej, protože takhle ona nevypadá. To je hustý, že prostě vypadá jako ta kočka. Samozřejmě tady jde za Karl Lagerfeldovu kočku, která je fakt hodně známá. Je to asi i nejbohatší kočka na světě, protože po něm zdědila nějaký peníze. What was your inspiration for tonight? Be honest with me and go into detail. Wow. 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 So what are you excited to see in there today? Wow. Is it your first Met? Wow. Wow, ona má i jako kočičí takový drápy. Má to i takový dlouhý chlupatý za sebou něco. Wow, tohle pro mě vypadá skvěle. Jinak asi to nemusím připomínat, ale já jsem člověk, který se absolutně v modě nevyzná. Takže pokud to nějak hodnotím neprofesionálně, tak je to proto, že reálně nejsem profesionál. Jsem tady reálně v tričku. Je to jenom pro srandu, OK. Jako další. Tady máme Billie Eilish. Wow. Je tam strašně moc jako materiálu, strašně moc jako textur. Strašně moc věcí se tam děje, ale zároveň, když se podíváte z dálky, tak to všechno jako vypadá spolu dobře a dávám tomu 9 bodů z 10. Tady to je Madeline Klein, která je z Outer Banks nebo z Glass Onion. Já to ještě furt neviděl, tu skleněnou cibuli. Tak se to asi v češtině nemenuje, co? To zní fakt špatně. Ale tohle není moje oblíbený. Přijde mi to takový jako nudný. Samozřejmě v realitě, kdybyste to někde viděli, tak vám to vůbec nudný nepřijde, ale na tom Met Gala to prostě nevynikne. Zase nemá žádný náhrdelník, ale to jsme se už bavili v minulých nějakých hodnoceních. A moc se mi nelíbí ten celý jako předek a zároveň se mi nelíbí ani ten zbytek, který je prostě jenom černý. Olivia Rodrigo. Tohle to mi hrozně připomíná nějakou postavičku z Adamsové rodiny. Jak to je prostě hrozně moc černobílý. Vypadá to jak něco od toho
Tim Burton, který dělá tady ty animovaný strašidelný pohádky. Vypadá to prostě jak nějaká postava od něj. Je to zajímavý, že to je z takových provázků, ale dávám tomu takových 7 bodů z 10. Conan Gray, tohle je hustý. Je to fakt hodně zajímavý, vypadá jak nějaký kněz, jak má ten vysoký límec, zároveň to i spilňuje téma, hodí se to celý k sobě. Tento rok mi fakt přijde, že to jako pro ty lidi mohlo být lehčí možná, protože prostě tam není moc čeho, co jako vymýšlet. Ten Karl Lagerfeld měl hrozně jako jednotnou tu svoji značku, tu svoji image, že tam prostě nešlo moc co vymyslet asi. Teďka prostě taťka tady leze na střechu. Tohle je žebřík. On k nám přijde nějaký pán, který nám bude prostě montovat solární panely na střechu. Asi ne dneska, ale jde se jako podívat na naší střechu a tady prostě vedle toho mýho okna, nebo já jsem teďka v ložnici rodičů, ale prostě vedle toho okna bude takhle líst a přesně mi sem uvidí. To bude zajímavý, až se bude prostě koukat, jak tady točím video. Tady je strašně moc lidí, co prostě neznám, já už scrolluju asi 2 hodiny. Cara Delevingne vypadá úplně jinak, ale neříkám, že vypadá špatně a má takový jako, asi s těma šatama hodila to vypadá, že takhle vlajou. A co to není ale moje oblíbený, jakože je to dobrý, ale ne úžasný. 8 z 10. Simu Liu. Jako mně se líbí ta rukavice, nevím proč, líbí se mi ta rukavice, že to je prostě úplně jiný materiál a zároveň je to celý z takových různých materiálů. Má tam i nějaký doplňky, nějaký takový, nějaká jako malá kytička to je. Jo, ok, tohle to se mi líbí. O, Lizzo, já jsem ji strašně toho neviděl. Ona vypadá hrozně dobře. Mně se strašně jako líbí ty vlasy, ale teda ten outfit jako takovej, jo, jsou ty perly hezký, ale možná by se tam toho mohlo dít trochu víc, ne? Že to je takový trochu prázdný a pod tím je prostě jenom černá látka. Ty perly jsou takový strašně jako přesný. Mně se líbilo tý Kim, jak ty perly prostě různě visely, bylo to takový jako, že vylezla z bažiny plný perl a ta Lizzo to má právě takový strašně jako úměrný. Ale líbí se mi ty jejich rukavice, to je právě ten styl těch perl, který si mi líbí. Já jsem tady totiž mega profesionál na perly, pokud to nevíte. Janelle Monáe. Ona vypadá jak nějaká malá udivená holčička s plišákem v ruce, co prostě mami, nech mě mi! Jako tím výrazem. Ale jo, vypadá to jako, je to hrozně zajímavý, je to prostě celý jako takový kužel, což jsem jako neviděl. Její boty jsou jako fakt zajímavý. Tady to bude asi, jak se ta kočka jeho jmenuje? Šupet nějak tak? Takže to bude asi na tu jeho kočku, jako odkaz. 8,5 z 10. Bella Ramsey, ta byla v Last of Us. Asi to není moje nejoblíbenější, je to její první Met Gala. 7,5 z 10. Tohle je Michelle, který příjmení neumím vyslovit, protože jsem se to furt ještě nevyhledal, která vyhrála na minulých Oscarech strašně moc. Je hrozně úspěšná herečka to a vypadá fakt dobře, jako tady to je úplně wow. Je to strašně moc jako materiálu, ale celý to jde k sobě. 8,5 z 10. Tady to je Serena Williams, tenistka, a Alex Ohanian, což byl asi její manžel, přítel. Vypadají dobře, jakoby nejsou ani jeden z těch mých afitů jejich oblíbený. Ten jeho je totálně jakoby nudný, prostě má reálně sako, který prostě si můžete vzít kamkoliv, takže to hodnotím oblek z 10. Ale ten její se mi líbí. Mně přijde fakt zajímavý, jak tam ona je jako tenistka, že se tam jako nehodí, ale zároveň proč ne, je stejně známá jako ostatní. Florence Pugh, snad se to tak vyslovuje, a Pier Paolo Piccioli. Určitě ne, tady až je, ale snažil se. Jeho outfit zase hodnotím oblek z 10, ještě k tomu má nějaký prostě bílý sneakersky a Ray-Bany, no nevím. Ale její outfit je fakt zajímavý, koukejte, ona má prostě ohlenou hlavu a má jako nad hlavou asi 0,5 metru nějaký pírka černý. A má ohromný outfit, tohle se mi líbí. 8,5 bodů z 10. A já teďka si jdu zatáhnout tohle, protože opravdu nechci, aby na ně tady koukali. Tohle bylo docela dobře. Jako další tady je Christina Ricci, která vlastně hrála úplně původní Wednesday Addams a potom teďka v té momentální Wednesday hrála tu zlou učitelku a vypadá skvěle. Je to úplně zase něco jiného, což je super, protože teďka tady to je hodně podobný na tady tom Met Gala. Je to úplně jiný styl, ale vypadá to fakt dobře. Manu Rios, on má přímo jako Karl Lagerfeld značku na sobě nějakou. A jo, celkově to vypadá dobře, ale není to nic jakože oslnivýho, prostě má na sobě nějaký černý oblečení. Charlotte Tilbury, nevím kdo to je, možná má nějakou kosmetickou značku, protože Michaela, ta tiktokerka, jak říká ty slova divně, vždycky říká Charlotte! Charlotte freaking did it. If Tat has anything, it's the audacity. Go to part two. Hey guys, we're going in with the Tat contour. Tat. Kim Kardashian. Tak to bude asi ona. Každopádně, ona má na sobě tmavě zelenou, což možná není v tom tématu. Každopádně tohle se mi líbí, jako vypadá to dobře, vypadá to, že to je jako fakt dlouhý, protože je za sebou, má nějaký velký kus. Hodí se to k těm mým oranžovým vlasům, dávám tomu 8,5 ze 10. Jared Leto je oblečený jako ta jeho kočka. Jakoby, je to strašidelný, ale štvrně, že prostě to nemá na té hlavě, já to chci vidět jako celek. Ale jako je to super, já myslím, že to musím hodnotit docela dost vysoko, protože to bylo určitě hodně práce a jako vypadá to dost reálně. Maluma je
známý, ale taky nevím, kdo to je. To má dobře. Má takovou na sobě šálu, což je jako zajímavý, ale je tady podpis asi toho Karla, takže to asi bylo něco s ním spojený. A má na sobě něco šedýho, což jsme taky ještě moc neviděli. Je to zase jako jiný, což se mi líbí, jelikož teďka to bylo hodně podobný. Z čeho je udělaný ten plot? To je udělaný jako z PET lahví, to skoro vypadá, ale asi ne, co. Jack Harlow. Tohle asi určitě nebude tematický, co? Každopádně vypadá to plně dobře, i když je to strašně jako obyčejný, prostě má na sobě nějaký oblek. 8/10. Glenn Close. Nevím, kdo to je, ale vypadá dobře. A tohle to vypadá teda úplně jak prostěradlo. Jak se vždycky to prostěradlo jako po krajích, že jo, takhle smrští k sobě, tak přesně takhle to vypadá. Ale to neznamená, že to není super. Je to takový trochu dozelená, ale zároveň to odpovídá asi tématu, jelikož nahoře má nějaký ty perly, má to tam dobíla, vypadá skvěle. 9/10. Ava Max, tohle je fakt dobrý. Má blondětý vlasy, což se teda divím, že nebylo víc lidí blondětej, protože se to pro ně k tomu jako fakt hodí. I Karl byl blondětej a vypadá super, dávám tomu 9/10. Phineas, což je Billie Eilish bratr, ale i on sám vydává svoji hudbu, tohle se mi nějak nelíbí, jakoby boty se mi nelíbí, ten kapát se mi trochu líbí, ale potom má na sobě nějakou modrou košili a přijde mi, že tam přišel jako tak oblečený třeba na letiště, ale ne na Met Gala. 6/10. Máme tady Jennie z Blackpink, což je zajímavý, protože o K-popu bylo moje minulý video a potom jsem tam v tom videu Met Gala nějak zmiňoval, takže to je takový úplný propojení, ale on vypadá fakt dobře. Je to obyčejnější, ale zároveň jako ten tvar je super. Tady vidíme tu ulici, protože Met Gala se odehrává v Metropolitan muzeu v New Yorku a já tam jako byl na těch schodech, kde tady to jsou ty schody. To jsou ty stejné schody, co prostě během dne nebo prostě každý jiný den, kromě prvního pondělí v květnu. Jsou to prostě úplně klasický schody. Já na nich byl a jsem ani nevěděl, že tam je Met Gala, protože prostě oni přetransformují ulici do Met Gala ulice na ten jeden den. Každopádně, jo, vypadá to dobře, já mám tomu 8,7/10. Tohle je Naomi Campbell a wow, vypadá úplně totálně skvěle. Mně to přijde úplně refreshing, jak tam je nějaká barva. Prostě ty lidi poslední dobou stárnou strašně dobře, jako jí je pro mě třeba 50, jak. Jo, vypadá dobře, dávám tomu 8,7/10. Anita, jako ono to je dobrý, ale prostě já jsem tady tu siluetu už viděl strašně moc krát. Takhle prostě vypadá každý třetí outfit na tady těch všech jako červených kobercích, co já hodnotím. Takže tomu dávám takových 7/10. Huma Abedin. Netuším, jak se to vyslovuje, ale líbí se mi to. A to kvůli tomu, jak to jako přechází z černý do modrý do bílý. Je tam nějaká barva, ale zároveň to pořád asi bude docela tematický. Jo, tady to se mi dost líbí. 8,8/10. Wow. Tenhle ten rok je tam teda strašně moc lidí, který neznám. Margot Robbie jako vím, že existuje a vypadá fakt skvěle. Dávám jí 8,5/10. Potom tady je Hale Bailey. Ona bude hrát tu morskou panu. A tady ten outfit mi teda strašně připomíná tu morskou panu. To vypadá nějaký korálový útesy. Neříkejte mi, že tady ten design není tím inspirovaný. Každopádně to neznamená, že to nepadá dobře. Líbí se mi to. Teďka jí to ustřihlo hlavu, netuším proč. Grace Elizabeth. Tohle je fakt hezký. Asi to nesplňuje téma, protože Karl Lagerfeld říkal: "Myslete růžově, ale nenoste růžovou, myslím." Což ona tak trochu má tu růžovou. Tenhle rok prostě vyniknou lidi, kteří nesplnili zadání. 8,5/10, jako vypadá to dobře. Sorry. Sydney Sweeney. Já ji znám z Euforie, ale taky možná byla ještě v nějakým jiným hodně známým seriálu. Tohle se mi tolik nelíbí. Mně se nějak nelíbí tady ta přesná barva, ale má hrozně hezký vlasy. 8/10. Gwendoline Christine. Tady to není úplně moje oblíbený, ale nevypadá zase úplně jako špatně. Maya Hawke. Oh, tohle se mi líbí. Mně se líbí tady ty jako vlasy a takový celý jako messy, ale v dobrém slova smyslu. Je tam toho hodně, ale vypadá to plně super. Já furt přemýšlím, co je tady to pozadí, to fakt vypadá nějaký lahve. Ice Spice. Má svoje klasický oranžový vlasy. Ty šaty nejsou asi moje oblíbené. Líbí se mi ta kamera, kterou má. Možná to je jako takový jako mini kabelka možná. Ale nevím. Vypadá to, jako by to bylo na poslední chvíli, protože třeba ty nechty jsou prostě růžový a vůbec se k tomu nějak nehodějí. Potom tady je samotná Anna Wintour a s ní je Bill Nighy. Nevím, jak se to vyslovuje. On má prostě oblek, takže oblek 10. Mě zajímá jako, jak tady to je s tím Karlem spojený. Protože ona samozřejmě dodrží to téma, který sama zvolila, takže to bude něco jako třeba jeho oblíbený šaty, nebo první šaty, co on nadizajnoval, nebo něco takového. A je zajímavý, jak vlastně má potom ty nohy. A vypadá to jako prostě takový sloup. Nevím. Jí dávám 8/10. Anok, Jai, Jai. Tohle vypadá strašně zajímavě. Jak ty šaty prostě končí. A najednou z toho vedou tady ty perly a ty jako bleskavý kolečka. Zároveň má takovýhle věci přes oči, což vypadá strašně zajímavě. Vypadá to jako hustě. Je to něco úplně novýho. David Byrne. Nebo
Birney. Tam přijel na kole, což je zajímavý. Rita Ora. Já už ty outfity mám jako v hlavě všechny smíchaný. Už ani nevím, jestli se mi to líbí, nelíbí. Prostě to vypadá jako všechno ostatní. A samozřejmě, kdybyste ji viděli na veřejnosti, tak řeknete jako wow. Ale v porovnání s těma dalšíma stovkama, co tam byly, nevím, no, jako je to super, ale není to teďka už nic novýho. 8,5 z 10. Emma Chamberlain. Oh. Už nebyla žádná modrá, to vypadá fakt dobře. Jak má vlastně úplně prostě všechno do té modrý. To se mi hrozně líbí. A má zároveň jakože takový stříbrný, blejskavý, což by mohlo právě být na to téma Karl Lagerfeld. Jo, tohle to se mi fakt hodně líbí. Dua Lipa, wow! Tohle je skvělý. Ta silueta se mi strašně líbí. Je to taková ta Chanel vintage látka. Prostě mi to hrozně připomíná tady toto období starý. A vypadá fakt dobře. Jakože wow, 9,3 z 10. Po každém Met Gala potom ještě probíhá after party, kam teda veřejnost moc nevidí. A hodně celebrit se vlastně totálně převlíkne, protože ty jejich outfity, co měli na tom koberci, byly prostě moc extravagantní a nešlo by v nich třeba ani sedět. Proč se mi teďka vyplo tady to světlo? A tyhle outfity jsou často ještě zajímavější. Jdem si teda na pár z nich zareagovat. Jako první tady máme Kendall Jenner. Je to zajímavý, jako je to obráceně. A docela se mi to i líbí. Je to prostě všechno takový divný. Nedává to moc smysl potom jako ty korálky takhle. Tohle světlo je úplně hrozný. Ale podle mě to vypadá docela dobře. Dávám tomu 8,5 z 10. Pak to je Bad Bunny, který asi šel přímo s ní. A tohle to není špatný, vypadá to docela dobře, ale není to nic uchvatného. 8 z 10. Potom tady je Kylie Jenner. A tohle to se mi dost líbí. Tady to je prostě úplně takhle špičatý. Možná se mi to líbí i víc než ten její look, co měla na tom Met Gala. Má tam hezký vlasy, má k tomu rukavice. Celý je to super, má to takovou dobrou jakoby figurínu, nebo takovou jakože siluetu. Coco Racha, nevím kdo je, ale vypadá to skvěle. A ty náušnice jsou strašně zajímavý. A jako takováhle barva, to je fakt jako vyloženě zlatý. To je hustý. Potom tady je Irina Shayk, která si vzala reálně tepláky. A tady to si myslím, že zase je jakoby proti tomu Karlovi, protože on úplně nenávidí tepláky a řekla, že to je největší jako přestupek si je vlastně vzít, takže to je odvážný, ale OK. Rita Ora, wow, tohle jako vypadá dobře, je to strašně šílený, ale líbí se mi to. 8,7. Cara Delevingne vytáhla zase jinou paruku, nevím jaká je moje míň oblíbená, přes mi ani jedna moc nelíbí. Ale, jakože, nějak se mi to nelíbí. Olivia Rodrigo, tohle se mi líbí víc než její opravdový Met Gala look, jakože, není to mé oblíbený, ale líbí se mi to víc. Líbí se mi z nějakého důvodu ta šedá barva těch šatů. Je to taková zajímavá šedá, fakt se mi to líbí. Nelíbí se tam moc ta mašlička a Billie Eilish taky asi vystoupila tak trochu proti Karlovi, protože teď to by se mu určitě nelíbilo. Je to prostě mega neformální bunda a kšiltovka, ale vypadá v tom dobře, protože je mega hezká. Každopádně tady hodnotíme outfit, takže outfitu dávám 6 z 10. Taky, jelikož Met Gala je v New Yorku, tak tam přišel známý obyvatel New Yorku, Schwab, a někdo tam jako i fotil. A zároveň se ví, že Anna Wintour nesnáší, když tam někdo kouří, což dává smysl, protože prostě jste ve starém muzeu. No, Doja Cat kouřila reálně přímo na tom červeném koberci, nebo jako těsně předtím, a potom nějaký celebrity většinou kouře jako uvnitř záchodu. A vždycky se říká, že jako je potom Anna Wintour vyhodí. Kim K se tam taky znovu viděla s Pete Davidsonem, s kterým se teda rozešli, ale pořád se asi baví. 100% výhercem dnešního videa je teda Kim K, ten její outfit byl prostě úplně na jiném levelu podle mě a fakt se mi to líbilo a zároveň to splňovalo i to téma, což ten rok udělalo fakt hodně celebrit. Pokud vás teda zajímá moje minulý hodnocení outfitu, tak se podívejte sem a uvidíme se nějakého příštího videa nebo jinýho, co na kanále už právě teďka mám. Zatím čau!